Já vás všichni zdravím u dalšího mého malého pokusu. Jedná se o pěstování papriky v substrátu a v nádobě a hydroponické pěstování. Jde o stejný druh papriky a hnojeno je to stejným hnojivem. Tady můžete vidět pěkný kořenový bal se vzdušnými kořínky. Do nádoby naliju čistou dešťovou vodu a k tomu přidám hnojivo stejné jako do papriky, která je v substrátu, avšak poloviční dávku. Paprika v substrátu má dost plodů, ale paprika hydropony má ty plody o poznání větší. Počtem se asi vyrovnají. Opět nádherný kořenový bal papriky pěstované v hydroponii. Spotřeba vody u hydroponie je zhruba třetinová, než kterou použiju v nádobě se substrátem. Také spotřeba hnojiva je poloviční. Můžete vidět, že papriky velikostně dohánějí ty papriky pěstované hydroponii. Zde už jsem ovšem dvě sklidil. Kořenový bal zase být zdravý. A celkově ta rostlina pěstovaná hydroponii se mi zdá být vyšší, má větší listy a tmavší barvu a větší množství květů. Také paprice v substrátu jsem už ulevil od pár plodů. Zatímco do hydroponie jsem za týden dolel 5 litrů dešťové vody a vidíte, že kořenový systém je mohutný, tak do belíku se substrátem jsem nalel 14 litrů dešťové vody. V této fázi obě papriky prakticky prospívají stejně. Tady u té substrátu je vidět větší počet plodů. To je tím, že jsem mi vlastně ulevil od těch už dorostlých plodů. Můžete vidět opravdu ten rozdíl v těch počtech květů je veliký. V této fázi má rostlina v substrátu více plodů. Rostlina v hydroponii má ale plody větší, protože jich nemá tolik. Kořenový systém je pěkný, vyrazilé, řekl bych, nová vrstva kořenů. A tady se neodvratně blíží konec obou testovaných rostlin. Ve skleníku už je chladno a navíc se mi tady nastěhovali nějací slimáci, nevím, kde se tady vzali. Zřejmě, když jsem přinesl rostliny zvenku do skleníku, tak se tady nějak dostaly potvory. No a na rostlině substrátu už je patrné nedostatek zřejmě vápníků. Ale i tak už rostliny končí. V noci je tady
jenom 5 stupňů, tím paprika zastavuje růst a vlastně už nevyraší ani nové květy. Jinak na uchycení květináče té hydropony jsem použil polystyrenovou desku, kterou jsem obalil igelitem, jednak kvůli odparu vody a jednak kvůli tomu, aby přes polystyren neprošlo světlo a tím pádem by se v nádobě dělala řasa. Takže to je malý pokus, ať vám to roste a buďte zdraví.